Je to jedno z nejznámějších míst na planetě. A jedno z nejtajemnějších. O jeho existenci ví miliony lidí, ale jen málo z nich zná jeho opravdový účel. Šokovaní pozorovatelé vyprávějí podivné příběhy o zvláštních světlech létajících po noční obloze. O děsivých zvucích pronikajících spoza zvukové bariéry. Nebo dokonce o setkáních s formami života, které jsou mimo pozemské chápání. Vláda popírá, že by toto místo ležící daleko za svou hranicí kdy existovalo. Ale nyní je tým zkušených vyšetřovatelů pevně odhodlán zjistit pravdu. Co skrývají? Koho chrání? A jak daleko jsou ochotni zajít, aby zatajili pravdu o oblasti 51? Film Export Home Video uvádí Oblast 51? Pravda nebo fikce? To, co je na tom zajímavé, je skutečnost, že popírají, že se to tady vůbec nachází. Oblast 51 je jiná než ostatní americké vojenské základny. Toto přísně tajné zařízení, umístěné hluboko v nevadské poušti, je obehnané hradbou rozeklaných nemilosrdných hor. Základna je chráněna neproniknutelným kruhem bezpečnostních opatření, které ji udržují mimo dosah jakýchkoliv vetřelců. A to všechno se podle kritiků děje pod dohledem vlády. Zprávy o podivných vyspělých letounech naznačují, že by se tady mohly testovat antigravitační pohony, revoluční letecké systémy, kdysi vyhrazené jen pro sci-fi. Chuck Clark je možná předním světovým odborníkem na oblast 51. Jako profesionální astronom a letecký nadšenec byl vždy fascinován základnou, o které americká armáda tvrdí, že je jen leteckou testovací oblastí. Maličké městečko Rachel, ležící v odlehlé nevadské poušti, je nejbližším místem, ze kterého většina lidí pracuje v supertajné základně nazývané Oblast 51. Místo těží z divokých historek o UFO, ale mnozí lidé si myslí, že vláda povzbuzuje cizí teoretiky, aby rozšiřovali mýty o oblasti 51, aby tak zdiskreditovala skutečné informace. Chuck Clark udělal z tohoto místa svou domovskou základnu pro pozorování a dokumentování všeho možného ruchu vycházejícího ze základny. Dnes má schůzku s týmem odborníků, který se stavil, aby za použití jakýchkoliv legálních prostředků strávili 24 hodin nejintenzivnějším pátráním, jaké kdy bylo spuštěno, a pronikli při něm do pravé povahy této legendární základny. Jejich mise? Spustit 24-hodinové, nepřetržité a co nejintenzivnější pozorování oblasti 51 a zjistit, co vláda za zdmi nejtajnější vojenské základny na celém světě skrývá. Takže lidi, tohle je Oblast 51. Jde o satelitní fotografii. Díky ní máme v podstatě celkový pohled na to, co tam je. Každý z těchto mužů sebou přináší jedinečnou studnici znalostí a dovedností. Guy Norris je cenami ověnčený vojenský letecký zpravodaj. Celou svou kariéru studoval přísně tajné letouny a letecké základny. Myslím, že to nejzajímavější můžete vidět, když si otevřete mapu. Jak můžete vidět, na celé mapě není v celé zakázané oblasti ani stopy po jakékoliv runwayi. Takže podle mapy zřejmě kvůli tomu, co si myslí zbytek světa, tam není žádná runway, ačkoliv je docela zřejmé, že realita je úplně jiná. Vojenský specialista na komunikaci Bob Grove studoval radiové systémy základen. Je tam několik stovek aktivních frekvencí. Vezmu si skener a budu trošku poslouchat a zjistím, jestli jsou tak přesné, jak se zdají. Soukromý detektiv Mike Johnson je už do celé akce zapojen. Bezpečnostními opatřeními nejsou jen odlehlost a to, že je tady pustina, nebo že je to uprostřed ničeho. Ví, že na každé přísně tajné vojenské základně jsou strážní dobře ozbrojeni a v oblasti 51 jsou připraveni použít i smrtící sílu, pokud by někdo oblast narušil. Aby mohli pozorovat dění na základně, musí se rozdělit na dva týmy. Tým 1 elektronické sledování. Mike a Bob objedou oblast základny a prozkoumají zblízka spletitý bezpečnostní systém. Budou se snažit pozorovat lidi, kteří budou pozorovat je, a použijí radiové skenery. Dostanou se tak za ostnatý drát a budíky hlídačů a budou moci tajně sledovat oblast 51. Tým 2 vizuální sledování. Chuck zavede Guye na vrchol hory Tikeboo.
Je to jediné výhodné postavení, ze kterého se dá pozorovat základna, které nebylo zabráno armádou. Chuck zacílí svůj astronomický teleskop, avšak tentokrát ne na hvězdy, nýbrž na oblast 51. Pro Chucka je tento výlet nejdůležitější z tuctu těch, které podnikl, aby mohl fotografovat oblast 51 a její provoz. Před 10 lety se Chuck na důchod přestěhoval do maličkého Rachel v Nevadě, aby byl blíž nejnovějším vojenským letounům. Ale čím více Chuck pronikal za zdi oblasti 51, tím více zjišťoval, že základna funguje podle vlastních pravidel, je pod samostatným velením, mimo dohled a mimo zákony. Chuck zjistil, jak daleko sahá zabezpečení oblasti 51. Jednoho dne si Chuck udělal výlet do pouště a narazil na něco, o čem si myslel, že to jsou trosky z havárie letadla. Sklonil jsem se, abych to zvednul. Vytáhnul z písku a podíval se, co to je. A tu jsem uviděl, že ze země trčí anténa. Tak jsem to očistil a byl to vysílač. Od něj vedlo vedení k malé plastové krabičce, kde byl snímač. Chuck objevil detektor pohybu, který nebyl vůbec blízko bezpečnostního pásma oblasti 51, ale byl na míle daleko od tajné základny a navíc na veřejném místě. Pro Chucka byl senzor poslední v řadě tajných opatření určených k rozšíření schopnosti oblasti 51 pečlivě pozorovat pohyb nic netušících občanů. Podle mě je to trochu nepřiměřené. Mají tam 25-mílové bezpečnostní pásmo a všechno je to v takovém terénu jako tady. Je to tvrdá oblast. Proč musí umísťovat zařízení za tuto linii, to mi opravdu není jasné. Našel jsem podobné věci ve vedlejším údolí asi 8 mil za linií a míli od silnice číslo 375. Chuck byl odhodlán odhalit vojenské záměry a získal pomoc významného investigativního novináře George Napa. Trvalo nám to asi tak půl hodiny, než jsme našli první senzor a o 5 minut později jsme už měli další. Tady je váš vysílač. A tady o kousek dál bude spožďovací jednotka a, jak si můžete všimnout, je zcela jasně označena nápisem Majetek vlády Spojených států. Dohromady odhalili tito dva muži více než tucet senzorů, všechny uspůsobené k tomu, aby přenášeli informace do oblasti 51. Astronom v důchodu a pouštní krysa Chuck Clark sleduje přísně tajnou základnu známou jako oblast 51. Když se příběh George Napa dostává do éteru, je Chuck v pohybu. Chuck nalezl způsob, jak překonat ostnatý drát a prolomit kruh bezpečnostních opatření, aby se dostal do oblasti 51, aniž by ho zatkli. Ale znamená to, že musí jet 500 mil do Denveru v Kolorádu. Uvnitř této blíže neurčené budovy se nachází vyspělá technologie, která byla původně vyvinuta armádou, která provozuje oblast 51. Nyní to může Chuck otočit a podívat se na tajnou základnu zevnitř. Space Imaging je společnost, která vlastní a provozuje Iconas, první komerční satelit s vysokým rozlišením. Iconas obkrouží Zemi každých 98 minut a vysílá vzduchem fotky tak ostré, že na nich lze dokonce rozeznat budovu, která financuje oblast 51, americký Kapitol. Takže Chucku, proč se zajímáte o oblast 51? Přestěhoval jsem se tam asi před 10 lety a kdykoliv jsem fotografoval hvězdy a oblohu, směřoval jsem své velké čočky k základně. Líbilo se jim to, že? To opravdu ano. Z leteckých snímků z Iconasu je tým ve Space Imaging schopen sestavit přesný 3D model oblasti 51. Možná, že americká vláda nemá Chucka v lásce, ale nemohou nijak zabránit Space Imagingu, aby mu pomohli k prvnímu opravdovému průniku do přísně tajné základny. Pane jo. Tohle je oblast 51 sestrojená pomocí Iconas Imagery a díky tomuto softwaru jsme schopni se jí i proletět. To je úžasné. Mám nějaké vlastní fotografie, na kterých je přední část těchto budov, ale tuhle budovu jsem nikdy neviděl. Všimli jste si toho písku na runway? Nejsem si jist, jestli tam něco nedávno přistálo, anebo jestli někde tady právě začíná přistávat letadlo. Nebo možná, že to právě natřeli kvůli maskování. Lidé, kteří toto místo provozují, stojí mimo zákon a tahle věc by je mohla napadnout. To ano. Je to veřejná informace?
Připadám si jako malý bratr, který pozoruje velkého bratra. Pozorujete pozemské věci už dost dlouho a přicházíte na spoustu věcí. Je zabezpečení tak neprodyšné? Pravděpodobně je ještě neprodyšnější. Zabezpečení sahá tak daleko, že míle od prostoru základny jsou zabudovány senzory. Takže vás pozorují už dlouho předtím, než se vůbec dostanete k její hranici. Nezmizím po tomhle pořadu, že ne? Pravděpodobně ano, ale... Chuckova mise v Denveru je splněna. Rychle se opět vydává na cestu a je rozhodnut podělit se o své nálezy se zbytkem týmu. Ale zatímco Chuck letmo nahlížel dovnitř do oblasti 51, federální vláda už mu stihla úder vrátit a jak sám brzy zjistí, velmi tvrdě. Zavolal mi přítel, který pracuje v FBI a řekl mi, co to k čertu s tou oblastí 51 děláte? Pochopil jsem, že se brzy stane něco závažného a nic dobrého pro pana Chucka. Dále uvidíte. Velký bratr se dává do pohybu. Rozeznal jsem odznaky a uviděl jsem nápisy FBI na bundách. A také uvidíte rozhovor se zaměstnancem oblasti 51. Aby se uchovalo tajemství, jsou dávány v sázku i životy. V odlehlé nevadské poušti se nachází utajená vojenská testovací základna oblast 51. Před slídivými zraky je ukryta za 25-mílovým ochranným pásmem, horami a nehostinným územím. Dva týmy pozorovatelů vyrazili na svou misi a dokumentují všechno, co vidí a slyší. Pokud všechno půjde tak, jak bylo naplánováno, a pokud jim ochranka základny neskříží plány, sejdou se znovu o 24 hodin později. Chuck Clark a Guy Norris se vyzbrojeni teleskopem a fotoaparátem vydávají tábořit na vrcholek hory. Vypadá to, že se právě nacházíme uprostřed ničeho, takže... Jsme 22 mil v pustině. Tohle je ta jednodušší část. Stále ještě je před nimi dvouhodinový výstup na příkrý vrcholek hory Tikebů. Tak jsme tady, jak je to vysoko? Je to něco málo přes 8000 stop a my jsme teď tady zhruba v 7000. Jsme tady skutečně sami? Ano, skutečně jsme tady sami. Mohli by ses dostat do docela velkých potíží, pokud by ses tady třeba zlomil nohu nebo tak něco. Chuck Clark ví, co je to dostat se do potíží. Od té doby, co se do éteru dostala historka George Napa o Chuckově objevu toho, že ochranka oblasti 51 ukrývá detektory pohybu mimo svou základnu, rozhodli se muži v černém dát Chuckovi lekci. Zatímco byl Chuck ponořen do modelů oblasti 51, společnost Space Imaging, vrhli se policajti na jeho pouštní domov. Agenti FBI potvrdili, že byl včera večer vydán příkaz k domovní prohlídce u muže, který sám sebe popsal jako vojenského hlídače v malém městečku Rachel, blízko záhadné vojenské základny oblasti 51. Uvidíte pouze u nás. Zjistili jsme, že tato akce byla provedena z podnětu protiteroristické jednotky. Příkaz k prohlídce je tajný a FBI nechce prozradit, co bylo v domě Chucka Clarka zabaveno. Jel jsem kolem a všiml jsem si, že kolem Chuckova domu stojí skupinka lidí. Bylo jich dost. Bill Wiffen bydlí za Chuckem Clarkem a věděl, že Chuck je v té době mimo město. Nejprve si myslel, že se Chucka někdo pokouší vykrást, takže popadl foťák a začal fotit. Muži a ženy, které vidíte, jsou členové protiteroristické jednotky. Bylo tam asi tak 10 aut a mnohem více než 10 lidí. Rozeznal jsem odznaky a uviděl jsem nápisy FBI na bundách. Vyfotil jsem je, jak odnášejí nějaké krabice. Chodili pořád dovnitř a ven a viděl jsem je odnášet i počítač. Když se Chuck vrátil do Rachel a domů, neměl ani ponětí, co se stalo. Co se děje? Tak tohle je divné. Chuck najednou přišel o svou práci, soukromí a své bezpečí. Na stole v jídelně na něj čekal příkaz k prohlídce a soupis zabaveného majetku. Vypadá to jako soudní příkaz k prohlídce a předpokládám, že tohle je soupis majetku. Tak se na to podívejme. Soudní příkaz k domovní prohlídce. A nevadská protiteroristická jednotka. To je působivé. Každý centimetr Chuckova domu byl důkladně prohledán.
V podstatě si vzali celý dlouhý seznam věcí, skenery, rádia, odnesli si 6 disket, 15 CDček, fotografie oblasti 51, negativy filmů, 2 alba fotek. Vzali si i monitor. Nechápu, proč to k čertu udělali. Neumím si představit, jaké informace by se tak asi mohly skrývat v monitoru. Zpráva se rychle rozšířila. Přicházejí telefonáty od přátel a sousedů. Ano, pochopil jsem, že můj domov navštívili policajti, když jsem tu nebyl. Ne, ještě jsem nezmizel, to až dneska v noci. Dělám věci, o kterých vím, že se jim nelíbí, ale nedělám nic, co by nebylo legální. Myslím, že se jim nelíbí to, že jsme začali zveřejňovat, že mají na veřejných místech senzory. Zpráva, kterou se nám tímto pokusili sdělit, je: přestaňte s tím. Vím, co mohu legálně dělat a vím, co legálně dělat nemohu. A ano, balancuju na okraji, ale nepřekračuju tu hranici. A to je to, co je tak štve. To, že se jich nebojím. Budu se jim dívat přímo do obličeje přes čočku svého fotoaparátu. Další členové týmu, bezpečnostní expert Mike Johnson a zvukový specialista Bob Grove, jsou si vědomi toho, že vláda Chucka vyšetřuje a vydávají se splnit svou část mise. Jsou jen 2 míle od základního vjezdu do oblasti 51 a jsou si jisti, že je ochranka vidí přijíždět. Je tady několik způsobů, jak nás mohou zpozorovat. Odposlouchávají nás? Mohlo by to tak být. Rozhodně nás pozorují, ale já si umím představit, že nás i poslouchají. Přímo tam před námi je plot. Rozhodli se jít pěšky k plotu a nespouštět z očí strážní domek. Podívejme se, co tady máme. Vypadá to jako nějaký snímač, ta bílá krabička tamhle na plotě. To by mohlo být, je to možné. Podívejme se, co to je. Ochranka si jich je velmi dobře vědoma. Pro mě je to dost daleko. Ano, podívejme se na druhou stranu silnice, jestli něco není tam. O několik set jardů dále poprvé letmo míjejí soukromou bezpečnostní sílu, která má za úkol střežit oblast 51. Zasvěcenci je nazývají maskovanými šviháky. Nazývají se tak kvůli svým maskovacím pouštním uniformám. Bob a Mike se na to chtějí podívat blíže, ale vědí, že jediný krok za hranici by znamenal ohrožení jejich mise. Teď není správný čas na to testovat, kam až mohou zajít. Nechci jít do vězení. Ani já ne. Mike a Bob se vydávají na rychlý strategický ústup. Dále uvidíte, oblast 51 ožívá. Neuvěřitelné. A s panem X se dostaneme dovnitř do oblasti 51. Je pravda, že absolutní moc má tendence korumpovat. Dva týmy výzkumných renegátů bojují s únavou a tvrdým pouštním prostředím. Je to součást 24-hodinového pozorování. Účelem je odhalit tajemství místa, jehož existence je vládou neustále popírána. Měl jsem nejprve trénovat, než jsem se sem vydal. Na jedné z hor Chuck a Guy vystupují po nebezpečné stezce na vrchol. Nesou si sebou 50-librový teleskop a vybavení na nadcházející chladnou noc. První půl míle až ke hřebenu je zabiják. Je to příkré a kamenité a čím výš to stoupá, tím je to příkřejší. Cíl? Jediný dostupný výhled na oblast 51. Tak, a jsme na vrcholu. Páni, to je teda nádhera. Co si o tom myslíš? Stálo to za ten výstup? No jistě, nenacházím slova, abych popsal, jaké to tady je. Myslím, že je to magické místo, ačkoliv jste na zemi, máte tady pocit, jako byste byli na kraji úplně jiného světa, někde venku, někde jinde v galaxii. Pohled přes poušť skrz horký opar ukáže jeden takový úplně jiný svět, takový, který se vláda snaží skrýt před slídícíma očima. Je to oblast 51. Vidím pár budov, jak se od nich odráží sluneční světlo a taky jsem schopen rozeznat jednu z runwayí. No, je to neuvěřitelné. Nemůžu uvěřit tomu, že to vidím. Neuvěřitelné. Potom všem je to naprosto...
Úžasné. Opravdu to nejsou jen pověsti. Je to realita. Chuck a Guy pospíchají rozbít tábor na holém vrcholku hory. Neustále jsou si vědomi toho, že pokud oni odtud mohou vidět základnu, je taktéž ze základny vidět je. Jsou 26 mil od základny a při pozorování a dokumentování veškerých aktivit na základně se musí spoléhat na Chuckův teleskop a fotoaparát s teleobjektivem. S okulárem nám to bude přibližovat asi tak 50krát. Jasně. Oba muži vědí, že oblast 51 se používá k testování nejtajnějších nových technologií. Technologií jako vystřižených ze science fiction. Ohledně toho, co se tam může dít, vznikají spekulace, že na pokraji reality už je antigravitační pohon, což je v podstatě něco jako svatý grál letectví. Něco do naší doby zatím nepředstavitelného. Vynořilo se několik historek o věcech, které vypadaly jako antigravitační. A i já jsem několik takových věcí během posledních let viděl. Třeba co? Objekty, jež pomalu stoupaly nahoru a v podstatě několik minut nehybně visely ve vzduchu a pak se najednou prudce pohnuli přes půl oblohy během 1-2 sekund a na místě zastavili, nebo udělali při vysoké rychlosti V-obrat. To je neuvěřitelné. Nikdy nevíš, co uvidíš. Testují tady všechny možné věci. Přímo na pouštním povrchu se Bob Grove a Mike Johnson, převlečení za táborníky, připravují na monitorování čehokoliv, co bude vycházet nebo vcházet do oblasti 51. Nejsou schopni přímo nahlížet do oblasti 51, ale Bob je schopen monitorovat jakýkoliv radiový přenos. Pokud je tam nějaká známka něčeho, může to být ve fyzikálním smyslu změřeno a existuje spousta testovacích přístrojů, které to změřit dokáží. Například tohle malé zařízení. Pípá to. To znamená, že tady jsou vysílače a my víme, že tady jsou, protože každý z nás nějaký má. Jsou to ty malé bezdrátové mikrofony. Odposlech je zapojen a Bob a Mike se připravují na dlouhou noc při odposlechu. Na vrcholku Tikebu zatím velitel týmu Chuck Clark a letecký zpravodaj Guy Norris konečně usadili teleskop na finální pozici. Pokud se něco stane, budou mít jen několik sekund na to, aby zareagovali. A dnes je bezměsíčná noc, že? Takže je větší potenciální šance, že se něco stane. Zvyšuje to šanci. Nechtějí, aby byli proti měsíci vidět siluety. Takže čím méně dneska v noci měsíc svítí, tím pravděpodobněji budou něco testovat. Jsou skoro 2 hodiny ráno. Specialista na elektroniku Bob Grove a bezpečnostní expert Mike Johnson kempují jen kousek od hranice základny. Bobovo vysoce moderní radiové vybavení bude schopno monitorovat jakoukoliv pozemní anebo leteckou aktivitu v oblasti 51. Především hledáme signály, které se objevují v tomto frekvenčním rozsahu, protože to jsou frekvence federální vlády. Jedno rozmezí je od 160 do 170 MHz a když se přesuneme trochu výš mezi 225 a 400 MHz, tak to je frekvence vojenského letectva. To, co slyší, jsou skutečné zvuky z oblasti 51. Bob nastavuje frekvenci. Ty zvuky, co slyšíme, co to je? To je ochranka. Mluví o nás? Možná, že ano. Mike a Bob předpokládají, že jsou sledovaní bezpečnostní ochrankou 51. Chtějí venku zůstat celou noc a budou čekat, jestli se dostanou do konfliktu s legendárním bezpečnostním týmem. Chuck a Guy vidí, jak se objevují světla. Vypadá to, že jde o provozní záležitost. A to dokonce i ve 3 hodiny ráno. Jsem tady už skoro 10 let a docela se to rozšířilo. Za posledních 10 let se rozloha přibližně zdvojnásobila. Dnes v noci je ovzduší na vrcholu hory i dole na poušti podivně klidné. A pak je najednou trvalý klid přerušen. Bob se snaží udržet frekvenci. Aktivních je teď několik frekvencí vojenského letectva a frekvencí vzduch země, což naznačuje, že je něco ve vzduchu. A taky několik frekvencí země vzduch.
To něco se blíží neuvěřitelnou rychlostí přímo směrem ke Gájovi a Chuckovi. Vidíme velmi jasné světlo na obloze přímo nahoře. Viděl jsi to? Tamhle. Páni. Je pořád tam, vypadá to, že letí na sever, je to úžasné. Docela dost to zázilo, že jo? Co ty na to? Bylo to přímo na okraji. Myslím, že by to mohl být letoun s velmi jasným směrovým osvětlením. Chuck doufá, že to uvidí ještě jednou, aby to mohli zachytit Gájovou kamerou. Ale nebe nad oblastí 51 najednou stichlo. A runway zhasla. Následující ráno přinese další lety. Páni, to je MiG-29, to je úžasné. Pan X nás vezme dovnitř do supertajné základny. Je to samostatné letectvo, jiné než klasické. Je to něco víc než klasické letectvo. Mike Johnson se dostane velmi blízko pravdě. Sleduje mě Las Vegaská metropolitní policie. Rozhodně jsem přilákal jejich pozornost. Je 5:30 ráno, s příchodem rozbřesku používají Chuck a Guy teleskop, aby se naposledy podívali na základnu, aniž jim horký opar obraz zkreslí. Je tam kontrolní věž, na levé straně toho kopečku uprostřed. Je vidět její horních 20 stop. Jo, dobře, dobře. Vypadá to, že vozidla teď stojí na levé straně té nové pojezdové dráhy. A u Majka a Boba dole na poušti. A tady ho máme. 15 000 stop nad jejich hlavami oblast 51 ožívá. I Guy to slyší. Zní to, Chucku, jako by tamhle ve vzduchu něco bylo. Mohl by to být bombardér B-2. Když se rozednívá, občas cvičí doplňování paliva a pak zůstanou několik hodin ve vzduchu. Guy nemůže uvěřit svému štěstí. B-2 není sama, má překvapivou společnost. Páni, to je MiG-29, to je úžasné. A krásně se točí. Ačkoliv už Amerika nevede studenou válku se Sovětským svazem, z nějakého důvodu stále tady v oblasti 51 bojují s jejich letouny. Mike a Bob předpokládali, že byli celou noc sledováni bezpečnostními složkami, ale už jsou připraveni setkat se s Chuckem a Guyem, ale ještě předtím musí navštívit jedno místo. Pokud jsem správně pochopil, co mi Chuck říkal, měla by být hlavní brána asi tak 10 mil nebo o něco méně někde směrem k tomu kopci. Tamhle vzadu. Když se přibližují k hlavnímu vchodu, překvapuje Majka něco v zrcadle. Blíží se k ním obrovské vozidlo. Má černá okna, aby chránila anebo skryla pasažéry uvnitř a veze je za každodenní prací uvnitř přísně tajné základny. Pro pána krále. Autobus ani nespomalil. Myslím, že jel trochu víc než 45, možná tak 145. A je pryč. Přesně tak. Při přípravě na tuto 24-hodinovou hlídku strávil Mike týdny nejpodivnějším pátráním ve své kariéře. A cíl? Zaměstnanec oblasti 51, který by byl ochoten promluvit o životě na základně. Z mého pohledu vyšetřovatele je naprosto šokující, jak dobré je utajení tohoto zařízení. První krok. Kolik lidí na základně pracuje a jak se dostávají na odlehlou pouštní základnu? Oblast 51 je umístěna 140 mil pustinou severně od Las Vegas. Po celé roky se šeptá, že tajná letecká společnost přepravuje každý všední den stovky zaměstnanců oblasti 51 z jejich domovů blízko Las Vegas k jejich tajné práci na základně. Jméno? Janet Air, psáno Janet. Povídá se, že zkrátka znamená jakýsi další neexistující terminál. Ať už se společnost jmenuje jakkoliv, není už nyní pochyb o tom, že existuje. Před námi je McCarranovo mezinárodní letiště a terminál společnosti Janet je na západním konci letištního pozemku. Toto tajné místo je jen několik bloků od Las Vegasského pásma.
Jediné, co naznačuje, kde se právě nacházíte, jsou cedule, na kterých je napsáno upozornění střežený pozemek, nepovolaným vstup zakázán. Nejsou tam žádné zjevné známky toho, k čemu toto zařízení slouží. Je to to, co nazýváme skrýváním mimo dohled. Během pátrání si nejprve všiml toho, co letadla společnosti Genet nemají. Na letadlech nejsou žádné identifikační značky, kromě čísla na ocase. Všechna letadla mají čísla na ocasech, kromě vojenských letadel, a podle mě to znamená, že tato letadla jsou majetkem soukromé společnosti. Nemůžete zjistit, komu patří, ani kde mají stálé stání. Mike použil své zkušenosti vyšetřovatele, aby prozkoumal čísla na ocasech letadel a zjistil, že tato letadla patří společnosti EG&G, velkému vládnímu dodavateli. Jedno z letadel společnosti Genet bylo právě naloženo, vyjelo na rozjezdovou dráhu a za chvilku by mělo odletět. Je typické, že je nijak dlouho nenechávají čekat. Navedou je na aktivní runway a velmi rychle je dostanou pryč. Každý den procházejí těmito branami stovky mužů a žen, aby se dostali na svá pracoviště v oblasti 51. Vidíme, že právě přijíždí auto. Hlídač vyšel ven a řidič ukázal nějaký druh identifikační karty. A hlídač se teď snaží zjistit, co tady dělám já. Pozoruje, jak já ho pozoruju. Mike je na veřejném prostranství, ale i tak má důvod se obávat. Hlídač nespustí oči z Mikeova vozu. Rozhodně jsem upoutal jeho pozornost, ví, že jsem tady. Tady se otevírá možnost prozkoumat bezpečnost systému. Ale stejně tak to může vést ke zkompromitování mise anebo do vězení. Tady máme bílý pick-up ochranky, takže mě sleduje ochranka společnosti Genet. Také mě sleduje i Las Vegaská metropolitní policie. A překvapilo by mě, kdyby se mě za chvilku někdo nepokusil přímo legitimovat. Síť se stahuje jak na zemi, tak ve vzduchu. Slyším helikoptéru. Nejlepší způsob, jak pokračovat ve vyšetřování, je rychle odjet a vrátit se zpátky, až se to tady trochu uklidní. Dále uvidíte. 24 hodin už skoro uběhlo. Zákaz vstupu za tuto hranici. Zákaz fotografování této oblasti. Mike Johnson sleduje jednoho ze zaměstnanců oblasti 51. Aby se uchovalo tajemství, co se týče povahy tohoto místa, jsou dávány v sázku i životy. Čas běží, ale Mike a Bob vědí, že jsou blízko. Vidím oranžové značky tamhle na tom svahu. To je to, o čem Chuck říkal, že vymezuje hranici. A pozor, tamhle je nějaký přístroj. A přímo tady je hranice. Jasně, jsme tady. To je ono. Tento malý kousek silnice je jedním z nejvíce zabezpečených míst na celé planetě. Na tom kopci je nějaký monitorovací přístroj. Vypadá stejně jako ten druhý. Lidé, kteří vkročili za tuto hranici, byli zatčeni, vyslýcháni, sebrali jim kamery, telefony a dokonce i šaty. Zákaz vstupu za tuto hranici. Zákaz fotografování této oblasti. No, pravděpodobně je to tady. Tahle ta část je asi hodně hlídaná. Proč z těchto stovek lidí, kteří v oblasti 51 pracují, nepřijde nikdo s informacemi? Jaká výhrůžka ze strany vlády visí nad jejich hlavami? Mikeovo vyšetřování vedlo k odhalení adres a původu lidí, kteří parkují svá auta u zabezpečeného terminálu Las Vegaského letiště a kteří létají na přísně tajnou základnu. Teď je čas, aby přistoupil k dalšímu kroku a o něco se pokusil. Neoznačené černé vozidlo vyjíždí z brány. Tohle by mohla být životní příležitost.
Několik dní jsem pozoroval, co se tam děje. Trochu jsem pátral a zjistil jsem, kdo je majitelem tohoto vozidla. Je to zaměstnanec testovacího pracoviště. Mike je teď mnohem víc než kdy předtím rozhodnut najít někoho, kdo by mohl odhalit záhadu oblasti 51 zevnitř. S Mikem těsně za sebou vyjíždí černé auto na dálnici. Je to slibný obrat v případu. Čím dále se jeho terč dostane od hrozivého dohledu ochranky základny, tím nadějnější je, že promluví. Nemám nejmenší tušení, jaké páky smluvní partner či vláda využívají, ale musí to být něco důležitého. Ti lidé se musí doslova upisovat asi svými životy. Je to opravdu neobyčejné. Dopravní špička zpomaluje pro následovatele a Mike na moment ztrácí svůj cíl. Auto, které sleduju, je teď nejméně o čtvrt míle přede mnou. Mikeovi se daří znovu na cíl pověsit a nyní kličkuje mezi vozidly a zůstává dost blízko na to, aby měl neustálý výhled na černé vozidlo, ale tak opatrně, aby na sebe neupozornil. Náš člověk je stále v prvním pruhu, snad budu mít štěstí. Pronásledovaný sjíždí z dálnice do ulic města a blíží se ke konci své cesty v této líné předměstské čtvrti. Tihle lidé jsou obyčejní občané střední třídy nebo horní střední třídy. Jsou to vaši sousedé odvedle, rodiče nejlepších kamarádů vašeho dítěte. Prostě jen mají super tajné zaměstnání. No, tak se podívejme, co se stane. Zaklepu na dveře. Leží odpovědi na Mikeovy otázky za těmito dveřmi? Jaká tajemství odhalí jeho tvrdá práce? Jmenuji se Mike Johnson, jsem soukromý vyšetřovatel. Ne, nemáte žádné potíže nebo tak něco. Ale jedno z vašich aut bylo viděno, jak vyjíždí z terminálu společnosti Janet a my jsme doufali, že bychom si s vámi mohli promluvit o oblasti 51. A bez komentáře a zavřené dveře. Z reakce toho člověka podle mě jasně plyne, že tam pracuje a rozhodně o tom s námi nechce mluvit. Vždyť jste to konec konců viděli sami. Přísná vládní bezpečnostní opatření jsou poměrně velkou překážkou, ale Mike je trpělivý a je nyní více než kdy jindy rozhodnut najít někoho, kdo s ním bude mluvit. Budu teď pátrat, abych našel nějakého nespokojeného zaměstnance, který by byl ochoten mluvit nebo alespoň přiznat spojitost s oblastí 51. Pokusím se o to. V Las Vegas právě teď nabírá pátrání Mikea po někom z oblasti 51 na obrátkách. Tip od vnitřního zdroje přivádí Mikea do tohoto blíže neurčeného hotelu. Pokud je jeho informace správná, čeká na něj nahoře bývalý zaměstnanec oblasti 51, aby si spolu promluvili. Pracoval jsem v oblasti 150 přibližně 14 let. Bylo to během 80. let a také na počátku 90. let. Úspěch, muž je rozhodně ochoten mluvit, ale jen pokud nebude zmíněno jeho jméno, pokud bude jeho tvář maskována a hlas změněn. Životy byly vystaveny riziku, kariéry ohroženy nebo dokonce zničeny, jen aby se uchovalo utajení povahy tohoto místa. Mike strávil hodiny a hodiny pátráním po letecké společnosti, která přepravuje zaměstnance do oblasti 51 a tady je někdo, kdo letadly létá. Poté, co jste přijeli, zaparkovali jste auto, vešli jste do terminálu a nechali jste si prohlédnout zavazadla, aby bylo jasné, že sebou nemáte žádné magnetofony nebo dokonce kamery. Pan X potvrzuje, že Jackův satelitní 3D model je přesný. Tohle je přesně ta základna, na které pracoval. Je to naprosto přesné. Zcela správné. Pan X tvrdí, že každý kousek života a práce na základně prostupuje více než co jiného strach. Bezpečnost týkající se zaměstnanců je mnohem rozsáhlejší než jen to, co jste viděli zvenčí. Pokud jste telefonovali domů, museli jste si dávat pozor na to, co říkáte ženě a dětem, a museli jste si dávat pozor na to, co řeknete ohledně toho, kde jste, kdy se vrátíte a čím přijedete.
Jaká práce opravňuje k takovým tajnostem a zabezpečením? Je to testovací zařízení pro experimentální letouny. Je to tak jednoduché. Spojené státy mají projekty, které jsou z nějakého důvodu považovány za tajné. A ty jsou testovány a zkoušeny právě v této oblasti. Pan X říká, že oblast 51 je úplně jiná než další letecké základny. Je to samostatné letectvo, jiné než klasické. A přístup lidí je asi takový. Ano, my nejsme klasické letectvo. Jsme něco víc než klasické letectvo. Říká, že ti, kdo řídí oblast 51, pravidelně riskují životy svých pracovníků. Je pravda, že absolutní moc má tendence korumpovat. A tito lidé pracují jako v apokalypse, pracují bez jakýchkoliv morálních lidských omezení. Je to prostě jejich mise. A co víc, pan X říká, že s každým, kdo je pro tuto oblast problémem, se rychle vypořádají. Znal jsem jednoho člověka, který vyjádřil své znepokojení nad tím, že je personál vystavován toxickým chemikáliím a nebezpečnému odpadu. Bylo mu řečeno, že jde o projekt, který se musí rychle dokončit a že takový druh informace má být před personálem zatajen. A když si na to stěžoval, byl propuštěn. Přestal na základně pracovat. Pan X si je velmi dobře vědom rizika toho, že mluví, ale říká, že tak alespoň vyjde najevo pravda. Korupce by mohla zničit vojenskou funkčnost základny. Myslím si, že by se mělo spustit vyšetřování tohoto místa. Chuck a Guy jsou hladoví a unavení a je před nimi ošemetný sestup po příkrém svahu. Nemohou si být jisti, jestli unikly pozornosti bezpečnostních složek základny, dokud se bezpečně nedostanou na místo setkání. Nahoře na kopci stojí člen ochranky oblasti 51, známé jako maskovaní švihláci, a má perfektní výhled na Mikea a Boba. Nejde o vojenskou policii, ale o soukromé policejní síly, které mají za úkol udržet všechny mimo oblast 51. Je to jeho úděl, rušíme ho. Je tam živý člověk, který nás sleduje a právě teď nás poslouchá. Pravděpodobně se teď směje tomu, že o něm mluvím. Má z nás legraci. Na bezpečnostních kanálech je stále velká aktivita. Myslím, že už jsme viděli všechno a nechci je nějak dvakrát provokovat. Taky si myslím, nechci pokoušet osud. Jelikož si je bezpečnostní služba rozhodně vědoma jejich přítomnosti, vědí, že je čas odjet a setkat se s Guyem a Chuckem. Jste taky tak unavení jako my? Mnohem víc, rád vás vidím. Vyšetřování obou týmů prokázalo, že oblast 51 je v plném provozu. Rádio ožilo, připraveni na misi. Měli jsme skvělý výhled na základnu, z té vzdálenosti to bylo neuvěřitelné. Pokud je pravdou, co řekl pan X, pak jsou muži jako Chuck a jeho kolegové tou největší nadějí na reformu vojenské základny, kde naprosté utajení narušuje hranici mezi fakty a fikcí. Jsme jediná zbývající supervelmoc a utajení oblasti 51 v posledních několika letech vzrostlo místo toho, aby se zmenšilo. A tak se musíte ptát sami sebe, proč? Proč skrývá armáda oblast 51 pod tak tlustým pláštěm bezpečnostních opatření? Je to proto, aby chránila národní bezpečnost, anebo to jen poskytuje krytí pro nezákonné aktivity? Ať tak, či tak, vláda stále mlčí. Ale udělejte si výlet do pouště, jeďte přímo k hranici oblasti 51 a podívejte se na plot, který vás od ní drží dál. Pokud chcete znát odpovědi, mohli by vám Chuck nebo někdo jiný z jeho skupiny říct přímo. Pravda je uvnitř. Pro film Export Home Video vyrobilo studio Bear v roce 2009.